Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude rozbalovací video. Točím ho první, protože jsem furt nestihla natočit brandnost, tak pevně točím můj super box. No a tohle by měl být teda boxík s jídlem, si myslím, nějaká vánoční edice. Je to pekelně těžký. Paní říká, že mi teda pošle i ten kosmetický, takže a něco říkala, že by mi to měla poslat ještě jakoby dohromady v jednom. Takže nevím, jestli je to kosmetika, nebo jídlo, nebo oboje. No, takže to se přesvědčíme, protože je to fakt jako pekelně těžký. No, takže jdeme na to, co v tom je. Je to už bruňka, takže jídlo je tam určitě. Tak jo. No a vypadá to jenom na jídlo. Jsem vánoční superbox, krabička plná potěšení, rozmazuj se jajíčky, se nejen o Vánocích. No tak to jsem teda mega zvědavá, co v tom teda bude. Mně se hrozně líbí ty jejich letáky, jsou fakt krásný, propracovaný a líbí se mi právě takový ten pin-up, jakoby styl, co tam mají. Je to pin-up, já nevím, ale to je takový to už starodávný. Tak jako první tady mám Chio Intense Chips, chili a limetka. No, to vypadá fakt dobře. Doufám, že mi neskoří pusa hned na začátku. Jo. Ta chuť je pak taková vyvážená, že je taková lehce nakyslá s tou limetkou, ale kurně to pálí. Tak si bude mít toho radost, protože ten miluje pálivý. Ale na mě to prostě strašně moc, jako jinak chutě právě je fakt strašně dobrá. Ta limetka je tam hodně cejtit. Ale teda to chili taky. No, takže Chio Intense. To bude mít radost. No, další věc, já potřebuji nějaký pití. Takže tady je zase, co já si dám, je těch pití víc. No, já si dám tady od značky Pure 100% juice jablečnej. Ten už jsme myslím měli, ale nevím, jestli jablečnej. Nějaký jsme určitě měli. Nějaký special. Já to musím zapít. Jo. Tak ten je fakt výborný. Takový osvěžující, fakt dobrý. Dál tady máme zase Verity, takže nějaký tady ty čajky a jeden je zelený čaj broskev a druhý je černý čaj citron, takže oba dva budou úplně superový. Myslím, že ty už jsme taky měli. Byly dobrý, tady ty Verity. Takže to se zase podělíme. To máme dál. Yes, to už jsme taky měli a přímo tuhle tu rakitníkovou, myslím. Je to od doktora Edkra. Obecná kaše, tahle teda rakitníková, to jsem myslím měla a bylo to moc dobrý. Bylo to právě takový hrozně jakoby málo sladký, což já jako mám ráda, že nesnáším takový ty přeslazený kaše, co se nedají jíst, takže tohle je super. A ještě jsme měli nějakou od doktora Edkra a ta byla myslím, nebo to byla ta rakitníková. Já myslím, že to bylo zrovna tohleto a že mi to fakt chutnalo a myslím, že to měla teďka právě nedávno, jsem to vyhrabala tady z nějakých útrop polic. A bylo to fakt moc dobrý. Že doporučuji. Tak, máme tady další věc a to je opět, to už jsme taky měli. Ale ještě jsem to nedělala. Pořád to mám. A už bych to mohla jako udělat, že? A je to od doktora Edkra pana Kota. Čokoládová. To musí být strašně dobrý, proč jsem to ještě neudělala, nevíte? Patří k tomu jenom mlíko, smetana, jako jo. A já to ještě neudělala. Fajn. No, tak musím koupit smetanu a uděláme si pana Kotu. Další věc, na to jste se mě taky hodně ptali, taky byla brandnuzu. Tam, že tady je všechno tak nějak úplně to stejný, mi tak přijde. Tady to je zase od doktora Edkra puding. A tohle je příchutí hruška a levandule. To už jsme měli a bylo to pěkně hnusný. Bylo taky strašně umělý, takový moc převoněný a moc nám to teda nejelo, jako moc dobrý to teda fakt nebylo.
že to už jako nevím, no. Zkusím to dát mamce, jestli by jim to chutnalo, ale my už si to znova asi udělat nechceme. A další věc je tady od Joja. Nějaký zase bombonky. 30% ovoce, potěšení s jahodami, nějaký jahudky, které vypadají dobře. Nevím, co jsme taky neměli. Je mi to všechno nějaký extrémně povědomý, no. Tak je to takový mix všeho možného. Tak, další tady máme Chupa Chups XXL lízátko. Z toho bude mít taky Tom radost, to miluje lízátka. Pak je tady Fidorka, vlastně taková ta čertí. Hořká se oříškovou náplní. Vlastně taky asi nestratí, ty Fidorky jsou dobrý. Tak, další věc, co tu máme? Yes, tak to jsem ráda, že to tady je znova. A je to od Alpra, tady tenhle ten karamelovej, sojovej jogurt. A ten je úplně jako, ten byl úplně výborný. Tak na ten se těším. Tak, co dál tu máme? O, dižonská hořčice speciální. Tak to se taky bude hodit, hořčice někdy dost, že jo, párky jedou. Dál tu máme tatarská omáčka light. Myslím, že jsme minule měli tu veganskou a teď je tady tatarská omáčka light. Nebo už ji máme taky. Já už se v tom tak nějak ztrácím. Mně to přijde všechno takový strašně povědomý. Takže nevím. No, každopádně tatarka taky dobrá. Doufám, že ta lightka bude chutná tak nějak podobně jako normální klasická nelight. A tohle vypadá jako fakt dobře. Něco odhamé. Ovocná náplň, pečeme spolu. Višňová. S kouskami ovoce. Neroztéká se při pečení. Lehko roztíratelná. K použití za teplo i za studena. Tak to si právě dokážu představit tady ten mřížkový koláč. Úplně taky, hned jak jsem to viděla, tak mám na něj chuť. Takže takováhle nějaká nátěrka. Jo, no, nějaká taková marmeláda special, takže super. Vypadá dobře. A co pak tu máme? Zase něco od Ramy. Rama s olejem z vlašských ořechů, vynikající se sýrem nebo medem. Cože? Tak to si nedokážu představit, co to, jak to může pro boha chutnat. Se sýrem nebo medem. Cože? Jakože si to natřete, dáte si třeba na chleba sejra. S tímhletím. Nebo tohle na chleba. A med? Chápu to dobře? Já nevím právě. Nebo tohle může chutnat. My jsme měli už jednou takovou tu kokosovou ramu. A to se u nás asi moc teda jako neuživila. No. A tohle nevím. Ještě se taky nedokážu představit, jak to může chutnat a nevím, jestli to mám teda otevřít. Co doporučuju? Se musím podívat. No tak jako, dobře no, tak to načnu. Jo, hele, mají tady, kdybych to otevřela. Jo, tak s palačinkami, banánem a medem. Nebo s chlebem a goudou. To zase jsem si myslela. Že by mohlo být dobrý. Že by to bylo dobrý, tak to mě teda jako zajímá. Kašte. Mojí to jako ořechy. Vlašský, nečekaně. A samotný je to dost hnusný. Foj. Taková ta, no, chuť ramy, no. Dobře, tak samotný ne, ale jako... Se sýrem si to asi dokážu představit. Tak to určitě zkusím, ale samotný ne. Tak, další dvě věci, a to se bude hodit. Budou Vánoce, že jo? Bude se pít. A mám tady... To už myslím, že doma jednu mám. Ale co, mouka vždycky dobrá. A je to babičina volba, mouka špaldová, hladká, hora na babovky, koláče, perníky, sušenky, palačinky, lívance i domácí silné pečivo. Takže ta se vždycky ujme. No a pak je tady ještě jedna. A to by mohla být taková vánočnější možná.
Babičina volba. Mouka špaldová, celozrná, jemně mletá voda na celozrné bábovky, koláče, perníky, sušenky, palečenky, lívance i domácí sled. To je to stejné. Dobře, no. Ale taky se bude hodit. Já bych to pak udělala třeba chleba. Chléb, rohlíky, housky. Mm-hmm. Super, super. Takže to se taky tady ujme. Začnu píct, už mám konečně zapnu jednou troubu. Konečně, takže můžu píct. Všechno píct. Budu píct, musím cukrový napíct. Škoda, že tady nebyla Hera. To by se mi zrovna hodila. To jediná mi chybí. Nějaká ta máslová Hera. No, takže tohle to byl teda celý boxík vánoční, můj super box. Já myslím, že super, jako hodně věcí se opakuje, co je třeba i takhle právě v tom Berlinusu, jakož to jsou prostě novinky na trhu, tak jasně, že se to asi opakuje, ale to nevadí, jsou to dobrý věci, je toho fakt jako hafo. Fakt takový věcí, jako to je nadupaný boxík, mega, taky byl pěkně těžký, jako ty čajky, super, džus, tady to do domácnosti, to se prostě hodí. A určitě se to tady neztratí, jako to jsou takové věci, které se prostě kupují furt dokola a dokola, takže máme aspoň zásobu, no. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že jste si třeba taky boxík pořídili, řekněte mi, jaký jste vy na něj měli názor. No a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!